Ahoj lidi, už jsem vám zase říkala. Tohle je ten první, druhý Hope. Tohle je Coca-Colovej, třetí. Green je čtvrtý. Tenhle je pátý. Jo. A tohle byl šestý. A ona tam byla kamera. Super. Takže jsme to úplně, tu kameru dali pryč. Mám ji někde tady. A ona mě má pronásledovala. Tohle byl 7. Jo. Tohle byl 8. A nečekaný secret. Wow. Jako to byly Labubu koně. Ne Labubu hol. To jsou moje všechny Labubu. Ještě mám u tety 4, který donesu až příště. Tak bye.